Jakub Vadlech vybojoval po roce opět bronzovou medaili, tak Kubo, jaké jsou ty první bronzové pocity? Je to samozřejmě dokonalý, že mám další medaili ve sbírce a myslím si, že to dokazuje tu obrovskou stabilitu, co mám, protože z posledních 4 mistrovství světa jsem byl tuším nejhůř 5. A obrovská motivace dál, prostě mě to... Já tu atletiku žeru, prostě je to moje vášeň a dokud budu chodit, do té doby budu házet. Před 5. pokusem jste byl na 5. místě, co jste si v tu chvíli říkal a jak jste se soustředil na ten hod, na ten pokus? Motivovalo mě to, že musím hodit samozřejmě dál. Na druhou stranu od prvního pokusu jsem cítil, že to není úplně ten den, kdy všechno jde samo, protože samozřejmě nebylo to tak, že bych první hod hodil lehce 86 metrů a pak přidával. Prostě byl to lehonce boj, snažil jsem se přidávat centimetry, házal jsem pořád do jednoho místa na 83,5 až 4 a na druhou stranu 4. hod mě napověděl, že bych mohl ještě něco přidat. Přidal jsem 3 metry necelý a i Julián si myslím, že mě moc rád mít nebude, protože jsem ho po 3. vlastně dostal z medailový pozice, tak jsem se mu pak omlouval. Jak srovnat ten bronz třeba s tím loňským, anebo se závodem v Tokiu, kde z toho bylo stříbro, ale za úplně stejný výkon jako dneska? Srovnávat jde hrozně těžko, ale tyhletý medaile si hrozně cením právě z toho důvodu, že to nešlo všechno úplně samo, že jsem bojoval a bylo to vybojovaný bronz, musím říct. Kubo, děkuju moc a veliká gratulace. Děkuju moc, děkuju.